nejlepšího hráče za Jihomoravský kraj. Richarda Kalouška. Takže první zápas, jaký moc pocity, jak jsi dělalo? První zápas nebyl úplně nejlepší. Vždycky se mi první zápas nedal úplně dobře, ale myslím si, že jsme na něm měli. Pozdě jsme dostupovali a byl to dobrý zápas. Dobře, a ty sám byl nejlepším hráčem svého týmu, jak je to pocit? Tak je to určitě super pocit, ale myslím si, že bych asi to úplně neměl udělat. Dobře, a když si to myslíš, tak kluci si myslím něco jiného. Díky a ať se daří dál. Děkuji.